Pozor s tím kolem! Pozor s tím kolem! Stopni to a nepouštěj Beatlesáky. A připrav si je. Počkejte, děcka, já musím tomu... Ha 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 ha!
Děcka, běžte dolů, oni nevidějí přes vás. A nebo běžte dozaděj. Taky dolů. Pustím! Pustím! Tady, tady! Máš! A dneska sleva na všechno! Co máš? Rifle! Dobrý, rifle! To nejsou rifle! Zima je mi, bundu potřebuju! Tady, dobrá! Nemáš to? Tady! Skocka, kus! Skocka! Ale kožená bunda? Je kožená! Kožená! Není kožená! Je kožená nebo není kožená? Je kožená, není kožená. Je kožená, dneska je kožená. Kočka, ty? Dobré? Kočka. Však je mi malá. Dobrý, dobrý. Dobrý? Kočka, zapni tady. Kolik stojí? Kde máš cenu? 350. 350. Tady určitě kvarená. Tak 350. Dopadne, jo? Dopadne, no. Je tady špinavá, tady je hořená. Dobrý, poslouchej, a máš povolení k prodeji? To je dárek, to je dárek. Dárek, dárek. No, dobrý, Lukáš, co máš ještě? Tady akci dneska na zopáky. Za 5 korun, no. No to 900, dobrý. Ježíš, jak jsou dvě pravé, jak to budu nosit? Co, co je za 5 korun? No, ještě nejde. Můžeš jít doleva, můžeš jít doprava, to je jedno. A ještě jednu zadarmo, dárek taky. Za 5 korun, ne? Ne, to se hodí dneska. Za 5 korun, jo? Sám si koupit za hlasy, když jsi taky dva. Ne. Víte, Fricko, pro tvoje holka třeba. To je krásný na mě, Lukáš. Dobrý. No na kevuny. To mi bude malé. A kolik stojí to tričko? 50. Dobrý, beru. A kdo máš ještě? Jedno. Jsi blbá? Vidí ta buca u toho. Na 30, jsi to ty. Tak. 30 dá konci. Tak 30, dobré. Kdo má ještě? Když se potřebuju? Co? Co? Víte, mám... No, to se nosí u nás. Tak, na ťaký. To se nosí u nás. Jedna, tak. Tak počkej. Taková modní mamba dneska. Tak není to jedno, není peněz, není lásky. Máš nějaké Adidas, máš? Adidas máš? Jedno, Lukáš, to se nesmí podávat. A ne to tkovej, Adidas. To prdele, Adidas má 3 pruhy, to má 4. Ty více průdí věci Adidas. Vážení diváci, pozdravující ukáce, jak to vypadá dnes na dnešních tržnicích, tak se vám představí mladý, úspěšný chlapec, Jiřa, si říká, alias Danlanda.
cesta je prach a štěr a hudu se nevlídá a šedé šlouky, kde slídou vlasů a zvězdných drah máš perk, to kamením se spíná a kniha touhy z křídel Pegasů a zvězdných drah máš perk, to kamením se spíná a kniha touhy z křídel Pegasů. Cesta je blíž, je zlá, jako uliční dáma. Má v ruce štítky, a se salio, a začítíč, výplá, víš naše do neznáma. Jen všechny cítky, uli galio, a součítíč, výplá, víš naše do neznáma. Jen všechny cítky, uli galio, se žalte. Oči uviděli strašně dávno, vteřinu zapomnění, stržante mávnou a budem zase celý. Mordurite jsou tam, mordurite jsou tam. Takže chvíličku trpení, než se zase pustí veselení. A dostali jsme právě tu zprávu, že naše rozvinutá lékařská věda nabízí stále nové a nové zázraky. Nyní jde o revoluční chirurgický zásah, pracovně nazývaný potrat mozku, při kterém se odstraní ta část myslí objektu, která obsahuje souhrn vlastnosti obtěžující okolí. Chápete to určitě, že samozřejmě? Ale nutno dodat, že na takovýto zákrok musíte sehnat minimálně 100 dyštivě souhlasných podpisů z okolí. Vyvolený objekt potom navštíví páni bílý v pláštích a ten se nedobrovolně odebere do stavu bezvědomí. Na vlastní kůži si to vyzkoušel i první pokusný králík, 40-letý poctivý technik Jiří Kučera. Jeho nejbližší jásají nadšením, po mnoha letech utrpení se konečně dočkají kýženého odpočinku. Ironií snad může být, že pan Kučera byl jeden z nejzuřivějších aktivních zastánců potratu úžem. A nyní sám zažívá pocity mnoha dívek po zákroku, i když zřejmě ne tak dramaticky. Náš štáb totiž navštívil premiérovou oběť zákroku a pan Kučera nás vřele uvítal již na dvorku.
Nebylo třeba slov, neboť se náš Jiří výmluvně usmíval skrz hladku pohledu tříletého dítěte. A hromady hraček již nepotřebovali komentáře. Doufejme tedy, že bude mít štěstí a do budoucna udrží alespoň myšlenku žijící a moč. Zeptáme se pana Kučeru, jak se mu daří. Co pak, milý pane Kučeru, je to lepší? Mama, nevidíte, není slov. Děkujeme a už se zase můžete veselit. Necháme pana Kučeru na písečku. A na scénu přichází krásné dívky a jejich dešníky. A po vystoupení bude následovat reklama. Děkuji. Ty šumíš, padáde, padá mi do vlasů, chce mi je splést. Nevím, že lásku mám si plést, tak mu to šo, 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 tiše kročil on, lásku rozhoupal jak velký zvon. Před chrámem lásky byl bláznivý skon, každej si šo, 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 Thank you.
Oh,
ještě ne. Minulý měsíc mě našel kouč talentu slavného týmu FC Barcelona a nabízel mi hned velkou štědrou smlouvu. Byl jsem ti sám překvapen, protože jsem už dávno věděl, že jednou musí někdo podobný přijít. Dosud jsem byl totiž bohužel jediný, kdo o mém talentu věděl. Nyní se vše díky Bohu obrací k lepšímu, vysvětlil Jiří Fris. Neobvykle vysokou cenou byl překvapen celý fotbalový svět. Tomu se mi ale nechce věřit. Mám pocit, že si s něj FC Barcelona koupil jen proto, aby mohli mít ve svém mužstvu nejdražšího hráče. Řekl nám Zidane, jen ztratil svůj titul jen krátce poté, co přestoupil do Realu Madrid. Popřejme tedy novému světovému českému fotbalovému talentu hodně štěstí, stálou formu a držme mu palce, aby v novém týmu vydržel co nejdéle. A nyní se našeho hráče zeptáme, jak se cítí. Pane Fris, mohla bych vás na chvilku přerušit? Jak se cítíte v té vaší nové roli? Málo peněz. Málo peněz, 3,5 milionu eur? 4. 4? No to na mě se zatajili. 5 a hraju za Varšov. Super, tak ho hasiči berou. Ale teď už vás pozvu na vystoupení našich nejmenších a jak jim to sluší, se podívejte sami. Připravili jsme si pro vás malý tajček a když se zaspíváme, všichni se připravíme a jdeme na to. Raz, dva, tři. Tam mám jít. Co? Tam na tu dvou stranu. Takže jak si slunko, tak teď písni proti slunku. Pojďme se, ale tam nic nebude. Dopijte, dočurejte, nebo dokakejte, kdo jste byl.
začneme. Teď vás čeká velká bomba na přání veškerých diváků. Tady bude scénka, která se poprvé uváděla na důchodcích, teda promiňte starších, pokročilejších. A tato scénka měla velký úspěch, proto vám ji naše umělkyně zopakují. A teď už přicházejí